My vás zdravíme po delší době. Zrovna jsme na cestě do Bratislavy, dneska je tisková konference. Na můj nadcházející zápas, který bude 22. budu zápasit proti Pavlu Šustovi na RFAčku v Praze. A protože jsme se vám dlouho neozvali, tak jsme se rozhodli, že se vám ozveme, že jo. A uděláme zase takových, 3-4 díly příprava na RFA v Prahe. Natočíme dnešní tiskovku, dáme tam nějaký trénalkoz, jak se připravuju, pak tady z loftu sem uděláme váhu na hotelu, že natočíme vážení, doplňovačky, veřejné vážení a zase bude nějaký poslední vlogisek ze zápasu, který musí být a bude vítězný. Momentálně máme dojezd asi 16:40 přímo do Bratislavy, ale 16:45 už máme být v klubu Neptun, což nám úplně časově nevychází, takže jsou z toho trošku jemně nervózní. A nevím, co dneska bude, ani netuším, na co se mě tam dneska budou ptát, ani co tam budeme dělat, takže se úplně ke všemu necháme překvapit. Máš nějaké otázky, pane kameraman? Jinak Lukáš Loftus z Loučka zainvestoval a zajebal new brand kamera. Že máme nové vybavení, takže budeme úplně bezpečně profesionální. Prej jsem ti tam dneska domluvil místo mezi novinářama, že si tam sedneš a budeš jim dělat shoty a podávat otázky. Máš něco vymyšlené? Říkali, že budeš dávat 2 otázky Fabšovi, že se musí něco zeptat. Jo, jestli tě vyzve, dáme. Já jsem ho vyzval na takový ten souboj, jak máš v jedné ruce boxerku a v druhé pivo. A je to zápas o to, kdo vlastně první vypije to pivo. A tak myslím si, že víš, že v tomhle by neměl šanci, tak to podle mě kvůli tomu nepřijal. No. Jak se těšíš na MMA zápas po tak dlouhé době? Hej tyjo, jako popravdě to začíná být trošku... Jsem na to moc nemyslel a teď už na to začínám myslet. A tak bude to možná stres, no, jako tak MMA je MMA, že? Takže těším se hodně, ale vždycky s tím MMAčkem jde takový větší tlak, než když jsem třeba boxoval. Víš co, tak jako věděl jsem, že jdu s dobrým soupeřem a tak, ale bylo mě to jedno, že? Že prostě zase tak jako, že se jdu porvat, že tady ti hodně záleží na výsledku a je to takové celé větší, takže člověk je pod větším tlakem a ten už jsem nezažil tak přes rok a půl, že? Naposledy s tím Gáborem, takže no. Takže se těším, ale zároveň se těším, až co tam budu být, ale až budu i potom, no. A pak si zase řeknu, že mě to chybí a takový koloběh, kolovrat a tak. Jak bys si zhodnotil tvého soupeře? Soupeře? Pana Šustu. Pan Šusta. Tak soupeře hodnotím, že to bude takový nepříjemný, tak on ještě veterán GCFka, zkušený matador. Byl takový nepříjemný, takový urputný, takový, že on je takový medvěd. Mě chytne a nepustí, takže s tím počítám, no, že bude takové tuli, že to bude asi hodně takový wrestlerský zápas, že se ukáže, kdo z nás je lepší zemař, protože on má fialový pásek v jiu-jitsu, že bohužel já mám jenom modrý. Takže je to výzva a když ho ukončím, tak si koupím, když ho ukončím na nějakou submisi, tak si objednám z AliExpressu fialový. A nebo kdybych ukončil fialový pásek, myslím, že bych si mohl objednat zrovna hnědy? Já bych si zrovna pro černý, Máš pravdu, proč ne? Však kdo mě to sundá, že? Řekni. No, takže tak, se soupeřem. A hlavně musíš počítat s tím, že ty budeš vlastně na domácí půdě toho druhého, že jo? No. To je Pražák, ne? Budu, ale i tak budu já vcházet do rohu jako domácí v rohu červeném, protože podle rankingu RFAčka, s kterým úplně nesouhlasím, jsem třetí nejlepší welterová váha. Fakt. Jo, přede mnou je Butěnko, Apollo Silva po jedné výhře a Tagir. Takže jsou čtvrtý. Ale ten Apollo má 1-0, Tagir má 2-0 a já mám 3-1 nebo 4-2. Ty mám dokonce 6 Oni tam ještě počítali vlastně i toho Torresa a Horinka, že? Tak to je ještě ta pyramida. No a vlastně už mám mé v RFAčku
podle mě 8 MMA zápasů, podle mě to už byl 8 MMA zápas, podle mě patřím mezi top 3 nejvytíženější MMA zápasníky RFAčka. Nemyslím si, že má moc lidí víc zápasů než já, protože vlastně já jsem byl už na prvním gala večeru RFAčka a teďka už jsem podepsal 3. smlouvu, takže jsem RFA veterán už takový, no, ale pořád mladíčky veterán. Za 10 minut jsme tam, uvidíme, jestli zaparkujeme a jdem tam do nějakého, je to prý v nějakém klubu, že chci strašně chcadnout strašnou žízeň. Doufám, že tam bude nějaké občerstvení pro mě. A ne, tak jako já nemůžu moc jezdit, ale nějaké ty pitíčka. Víš, jak si tam sednu za ten stůl, tak to tam vydulím celé. Protože co? Protože to bude zadarmo. Tam vypiju všecko. Jak správný Čech. Ďakujeme veľmi pekne páni, teda vidíme sa, to boli Erik Nať, Marcel Šimo a Michal Konrád ako ďalšia teda várka protagonista. Slyší mi to? Pěkný obhod. No a zmenená zostava na pódiu bude v znení Adam Jakubík, Michal Buršák, Samuel Bílý a David. Čau, čau. Vítajte chlapci medzi nami, nájdete si svoje menovky. Veteránovi RFA, tak ako sa cítiš s takouto nálepkou a vlastne ako veterán už by si mal mať také veľké ambície v organizácii, tak aké sú? Tak, no tak chtěl bych ten titul, že? Ale potřebuji ještě tak 2-3 zápasy, asi abych se vyšplhal, protože jsem teďka viděl ranking, tak jsem tam až 4., tak nevím, no. Je tam přede mnou ten Apollo, kdo tam ještě je? Ten Tagir vlastně, a tak to jsem se trošku urazil, protože Tagir měl vlastně 1 nebo 2 zápasy v RFAčku, já už tolik, tak nevím, no, jak se tam vyšplhal tak vysoko nade mě a ten Butěnko, no, tak ještě tak takticky ho nechávám trošku zestárnout a pak ho vyzvu. Marečku, surně pro jedno. Po rozhovore. Čo? Surně, ale po rozhovore, kdyby si mohl. Já nevím, já... To ty byl na gauč, casting. Casting? No. Czech casting. No. A jdeš. Dám ti Mike. Můžeš to na sekundičku? No, na sekundičku. Čekaj. Dobre. A môžeme. Aká bola najdivokejšia vec, ktorú si urobil po výhre? Tyjo, jednou jsem si v jednom zápase vyvalil koleno a dostal jsem vyplatu 3000, tak jsem ještě na diskotéku a koupil jsem 3 lodě, to stalo po 1000 a místo abych jel na rentgen, tak jsem tam, jak jsem sehnal berle, tak jsem tam ještě odskákal do 4 do rána. Aký máš nejhorší zlozvyk mimo tréninku? Že piju pivo, ale tak to není nejhorší zlozvyk, to je podle mě správná věc. Na večer 1-2, ty si nedáš? Nedám. Fakt? A tak kolik ti je? 19. Chyba. U nás se učí už 16 u nás na vesnici. To jste tady ty jsi z Bratislavy? No, ale tak potom musíš někdy přijet k nám na to si píše regenerace, musíš to umět vychytat. Teď tě poprosím tady, teď bude takový vážnější rozhovor. Co pro tebe znamená kariéra v RFA? Jo, tak RFAčko mi dalo půdu, Boris a tak celkově celý tým jako mi dali možnost se ukázat, dostat se na tu scénu, takže toho si jako určitě vážím. Jako, já tady jsem vlastně úplně od začátku kariéry, takže vděčím RFAčku, že mě vybudovalo, ale i trošku vděčím jako sobě, že jsem takový šikula. A že ještě vděčím mojim Ratibořánům, co se mě jezdí na zápasy, to moc děkuju. Dobré, máme? Yes, po piči, super. Dobré, mikrofon, tak děkujeme moc. Jo, taky. Tak, ale počkej, to ještě si můžu udělat. Jo, zober si, jasné. Tak já jsem přišel z Česka, že žíznivý, tak musím si tak. Děkuju moc. Zober si, pohodě. Budete to? V Praze? Já bohužel ne, já budu pryč odletěná, ale měla jsem to moderovat, no.
Fakt? Moderátorka celkově. Ne, jakože rozhovory. Rozhovory, no. Jsem tady nebyl rok a půl, se ještě neviděli. No. To jsi teďka, že jak poslední rok? A poslední rok až dělám tady, no. Ale budu jako na Blahu a tak, no, ale ta Praha mě sere, protože tam bydlím, že já nebudu My tam. jsme se s nikým ještě neviděli. No. To je Asi ne. nový, že? Rok. Ne, no, když to tě roka. Ano. Dobré. Už jdeme pryč. Už mě vyhazují, chtěl jsem si pokecat a nemůžu. Tak jsem vás rád poznal, tak ještě se uvidíme. Čau. Ty jsi pro to narodil. Děkuju. A ještě? Jsem si ukradl. Jo, tak. Já když to rozjedu, ty rakety, tak to jede. Zbavili se tady botičky v Bratislavě. A víš jako radi? Zaplatil jsi parkování? Zapadl prostě tě pomyslí. Apku. No nastěhoval jsi se apku. No tak možná to auto nemáš. Ne. Tak? No, iba botičku ti možno dajú. Ale máš to zase 10 euro. Euro, ne korun. Dík. Pohodě, aj na budúce. Môžem ti to zaplatiť, z tej vyplaty. No, jsme venku. Teď nás čeká překvapení a já doufám, že stihne. Ještě jsme se tam pochalovali trošku, že jsme tam pokradli, takže jsme i na papkání. A dobré, ne? Pěkné to tam měli. To teprve uvidí teďka, jestli je to dobré. My jsme se přesunuli z Bratislavy do naší Ratiboře. Máme dneska trénal, tak si pinkneme s ogarkama mojima a to je všecko. Co už jsme hodnotili, že tiskovku? To jsme hodnotili? Já nevím, jestli jsme hodnotili. Hodnotili nebo ne? Podle mě ne. A máme to zhodnotit? Jo, zhodnoť. Soupeř. Soupeř nebyl. Já jsem valil hovna, splněno. Ostuda byla, nažrali jsme se chlebíčku taky dobře a tak. Byli jsme v 10, pak do práce a moc toho bylo. Takže tiskovka dobrá. Na dneska vlastně v 18 hodin to vyjde. Dneska vyjde záznam, co jsem tam pozglnil, takže určitě sledujte, už to tam vlastně určitě v této době, než to Loftus vydá, tak už to tam určitě bude tak týden, protože vole, makneš, ne, na sobě. Co? Dobré, hej, proč už nemáte ty holeně a boxerky? Co? Taká vymluva, vole. Že natáče, jsi říkal, vole, holeně, boxerky a jdem se zrovna být, vole. Ne? Je to tak. Mám se střídat? Teď. To, hej, jedna, dělejte, minuta, teď. Jeden. To vypadalo jak na té rave akci, ne? Jak dělají moshpit. Moshpit, no. Radíme, ty tam chodíš, že? Na ty moshpity, vole. Úplně to šlo vidět, vole. Já trénuju vás. Random otoček. Já trénuju vás. Do stromu, vole. Sice tam fyza nebyla, včera schlastal. Co to bylo? Středa? Úterý. Ne, středa. Studentská středa. 6.12. Chodil jsem kasy Setínský hospod. Já jsem tam včera na tiskovce to již říkal, jsme tam tady na pivo, tak aspoň kvalitně reprezentuješ. Piješ už pivo? To je dobře. To je dobře, ale měl bys do toho začít pracovat pomaličku. Co? Kolik ti je? Dobré, jdeme do hajzlu, ne? Jdeme do hajzlu. No. Tak to Lukáši bude... Další video bude v Ostravě, vole. Další video bude v Ostravě, vyvezu tady mého kameramana do Ostravy na výlet. A dáme si rýžu s masem jako dietu, že?